My vás zdravíme, je čtvrtek 18. hodina, což znamená, že začíná Kuchyň na M Rádiu. Přesně tak, s Jančou a Sterkou, kdybyste nás teda nepoznali podle hlasu. Přesně. Co budeme dneska řešit? Dneska budeme řešit typicky podzimní věci, to znamená hrušky a dyně. Já myslím, spadaný listí, že z toho budeme vařit. To bychom mohli, ale... To viď? No. Tak uděláme polívku ze spadaného listí. To je typicky podzimní. No a teď máme výjimečně ještě jednu písničku na přání od Báry pro její dva kluky a pro změnu teda kabáti Bára. Tak si ji užijte, Báro a kluci.